bohužel nejsem tady pro zábavu. Já jsem byla pověřena tím vyplnit tady tu chvíli v programu kulturou. Ano, zpěvem. Je tu, prosím vás, někdo, kdo snad neumí zpívat? Že ne? Tady už jeden? A ten jde nejdřív si to zkusit. To byste se ale divili, protože jedna z metod, jak se naučit zpívat uvolněně, je představovat si, že sedíme na míse. Ano, můžete si to simulovat se mnou, pojďte. Pěkně si sedneme na mísu, no takhle nesedíme na míse. To byste nic nevymýsl, pojďte honem. Sedneme si pořádně. A teď zkuste zatlačit a přitom třeba zpívat, jo? Něco jednoduchého, třeba hou, hou, jo? Pojďme, pojďme. Zavřete klidně oči, ať vás to ne, ať vás já, pohled na mě neruší. Pojďte. Co to tam upadlo? To už něco cinklo. Ne, ne. Někdo si představí, že sedí na míse a už to tam cinká. Pojďte. Sedíme na hrnci a jdeme. Hou, hou, jo, ano. Hou, hou. Teď vy sami, já jsem vás teďka neslyšel, já jsem to předváděl. Honem. Hou, hou, tak pěkně, no. No. Máte to v krku. Máte to. Pán už se vrací, pán už to umí. Pojďte sem, pojďte sem. Asi mu to nešlo. Vy jste udělali hou-hou, ale prosím vás, bohužel málo jste tlačili, málo jste byli v myšlenkách tady v tom spodku, jo? Musíte zpívat. Tady, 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 jo? Tady se zpívá a odsaď se to jenom žene sem, jo? Vy totiž asi nemáte... Takhle, nozdry. Prosím vás, to je strašně důležitá věc. Ne, to se nesmějte. Proč myslíte, že ti černoši tak pěkně zpívají? Protože... No ne! No to je prostě fyziologicky. Nikdo nespívá tak dobře jako černoši, protože mají nozdry. Hele, udělejte si nozdry. A hned u... No, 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 nesmějte se. Jo, hele, a už to jde líp, jo? Takhle, takhle, pojďte, pojďte honem. Zachovávejte hrnec, ale přidejte nozdry, jo? Když tak někdo si to může i připodržet, já už to nemusím, jo? Pojďte. Pozor, to není všechno. My zachováváme nozdry, ale problém je brada. Proč je problém brada? To je ta vůle, jo? Tady všichni většinou mají tvrdou bradu, kterou vystrkují dopředu. Při zpěvu se brada takhle zaklání, jako když ji zatlačíte. Ne, to je ale pravda pravdoucí, to se zeptejte. Prostě ta brada musí být uvolněná. Takhle, jo? No, prosím, jen si vybavte Káju Gota. Takže prosím vás, držte si nozdry. Brada se tlačí zpátky, nebo jako, paní profesorka někdy říkala, jako debil, jo? Jako debil, jo? Nozdry, brada, ale nezapomenu hrnec. A jdeme ještě jednou. Teďka budeme pokračovat hou, hou, krávidou, jo? Pojďme, pojďme. Pozor! Ne, ne, ne! Prosím vás,
Netleskejme si ještě. My jsme ještě nepoznamenali všechno. Jazyk. Ten nám tam chybí. Prosím vás, jazyk, a v tom mají Černoši taky výhodu, oni mají jazyku plnou hubu, jo? Prostě ten jazyk se opírá o horní patro, do toho ještě zuby, zpíváme přes zuby, jo? A pozor, zpíváme i očima. Takže ty krávy, ty prostě sršej tady těma očima, jo? Schválně. Čili, jak to máme? Hrnec, nozdry, brada, jazyk, zuby a oči, jo? Pozor, já dám tón. Jo, jdeme, 3, 4. To musíte zpívat. Nebo ty neznáte tuhle tu písničku? Nějakou jinou. Jo? No ale protože by to byla pravděpodobně také ukolébavka, ráda bych vás chytla za srdce, abyste si představili, jak ta matinka vás v mládí tak hojdala. Já bych potřebovala tady nějakého figuranta, kterého bych mohla hojdat. Vy jste takovej skladnej, pojďte sem. Helejte, ale já si myslím, že když už tady někdo je, že by nám mohl zaspívat hou, hou, krávy. Zpívám.